Kalen Pace. V českém znění Ladislav Potněšil, Gareth Hale, Norman Pace a Martin Velda. Kalen Pace, Kalen Pace. Ochranka, ochranka, podezřelý balík před chodem. Stůjte vy tam. Ano, co to bude? Normene? No, no, už to skoro bylo. Ano, jo, jo. Normene, pojď sem hned. Já nemůžu, mám práci. To je fantastický. Normene, okamžitě sem pojď. Co fantastickýho, brácho. Jsi hotovej? Ano. Tak. Jsem na řadě já. Jo. Yeah. Aho, nem všechny ty tučky ven. Jú, to mě tam přímo zapátec. Jak se jmenuje ten pořad, jak v něm ukazujou všelijaký ty videoklipy, kde se všechno zmrví? Zprávy, jo, to je ono. Věřím, že celý svět by se měl spojit. Muži, ženy, bratři, sestry jedno jsou. Jo, moje žena a ségra jsou jedna a ta sama. Steve. Tenku. Steve. Tenku. Steve. Tenku. Přepich jak prase. Jseš v cajku? Jo. Řežba? Jo. Kipec šmik? Jo. Okoulí v pohodě? Jo. Ideální, zprivatizovat si ptáčka. Jo. Dnes ráno mě stopro vasek to. No, dhajaju, jsem s tou šupou. Jak princ Charles, mám uši jak blatouchy. Ráno, jak v ranci? Za prvý tě prsk. Jo, nasálovali. Anastázie, pere to tam horký, jo. Koule bimbaj v limbu, loď. Nastoupí starý řezník, celý voskalpelovaný, šmik fik, loď. Ruskej baleťák, kámo. Kuchvejcov? Jo. Načne mě jak sardinky, ze mě je teď kolťák, poplašňák, kámo, pálím slepý. Mí kulky jsou na dobro v pytli. Šlus. Z pulců máš teď konzervovaný invalidy. Co? Už si nezaplavou. Ha. Jo, jo. Oh, mý vejca. Kop šťouk pro šťouk. Kámo, člověk v tísni na doraz. Žádný kuřátka. Mám je jak kraslice, hochu. Hele, mrkni na ty dvě brambory. Ne, ne, vynech mě. Ne, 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 dělej, je na ně hoď voko, hoď mrkec, čumni bejku. Tě prdy, dvě maďary a slímejš. Oj, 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 Jack rozparovač. Jak se vede? Dobrý, nebudu vám nic zatajovat. Steve, Tenku. Steve, Tenku. Propustím vás. Propustit mě? To je lákavá nabídka, ale asi ji nemůžu přijmout. Potřebujeme vaši postel a asi se budete chtít vyrovnat. Kriste pane, na štaflo? Děláte si tento nonc, nebo co? 6 kilo za 2 vejce? Jdi se bodnout, v hospodě ti udělají 3 za 1,5 libru. Nemám čas, účet si zapravte, hele, až hele, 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 hele. Já jsem jenom dročkář. To si sprav sám. Sprav sám? Jo. Ber tu fakturu jako frakturu. Odchod. Jo, vyhulenco. Stojím u káry, o který dost lidí řekne, že je to vůz budoucnosti. Bude-li tomu tak, není v budoucnosti místo pro mě. Ani pro žádnýho plnokrevného muže, který ví, kam se šalpákou. Protože upřímně, tenhle vůz
je kára pro mě, Kriš. Jeremy. Má stovky bezpečnostních prvků. Bude mít asi airbag pro vašeho yorkshireského teriéra. Řídit tohle bude asi takový vzrušo jako orální sex v bakelitovém kondomu. Jeremy, prosím. Jeho motor zní asi jako John Wayne Bubla. Je nadupaný asi jako králík v troubě. Má sex appeal jako Naděžda Krupská v masce Viní Mandelové. Na tuhle káru nenabalíte babu, leda tak bahno. Jeremy, chceš si jíst nebo ne? Jo, už jdu. Jede, jdi v přírody, hele, vole, stonožka. Ne, vole, ne, to 60 mrvenců oslavuje čínský novej rok. Strávil jsem téměř 6 měsíců s kmenem amazonských pygmejů. Pořád je mi záhadou, jak se mi dostali do domu. Pánové, pánové, vítám vás na měsíční schůzi romantických básníků. Byrone, Coleridge, Shelley, Wordsworthy. Aha. Vozajku. Hezké je, že jsme se tak sešli. Ovšem dnešek nám otevře Coleridge. Přečte svou poslední báseň Kublai Khan. Díky, Kýtři. Když v Xanadu si Kublai Khan vznostný zbudoval dom slastí. Podvod. Kde alfy svaté řeky to. Podvod. Se jeskyní nezměrné hloubky. Podvod, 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 podvod. Byrne. Ano? Trochu úcty bych prosil. Hrozně mě to mrzí, Coleridge, ale myslel jsem, že místo té stuchlé, bezduché slataniny by pány víc zajímalo toto. Kde jsi k tomu přišel? Aha, dovolte, vysvětlím to, pánové. Jen co Coleridge dokončil své takzvané mistrovské dílo Kublai Khan, byl požádán o vzorek moče, který zde mám jako důkaz. A jaký byl výsledek dopingové kontroly, prosím? Vzorek je pozitivní. Můj bože! Bože, Byrone, vyloučeno, britská poezie byla vždy naprosto čistá. Ano, to jsme si mysleli, přátelé. Alespoň tu máme vysvětlení pro náhlou změnu kvality Coleridgeovy poezie od posledního sezení. Nevím, vzpomenete-li si na jeho poslední báseň, leč poznamenav si ji, ocituji. Kocour usedši vše na práh. O, vy jste to strašné zvíře, nezná stutni z popá strach. Vždyť si koule líže. Ano, vylízané, to je proto ten správný výraz. To je podlá urážka. Coleridge, nechcete nám něco říci? Tak tedy, než jsem napsal Kublai Khana, tak jsem měl trochu rýmu. Abych ji vyléčil, vzal jsem si běžné kapky. A jméno těch kapek, pane? Noční kapička. A co pak stálo na etiketě? Způsobuje ospalost a záchvaty epického básnění? Vyčistěme si tu vzduch jednou provždy, co se podvodu týče. Co? Byrne, je tvou inspirací? Na mou inspiraci mi nesahej. Pánové, vyjevme svou inspiraci. Wordsworthy. Rozjímání nad přírodou. Ty, Keats. Ah, krása, Slavíka. Fosdejku. Jeho tuzín je jeho inspirací. Byrne, ty si neodhalil svou inspiraci. Vyjev ji zde, nebo zůstaň v podezření navždy. Tak, ano, tak. Správně. Dobře tedy. Jak čisté. Kouzelné. Byrne, odpust, že jsem kdy pochybnil tvou bezúhonost. Inspiraci tak čistou, nepotřísněnou, tak nevinnou. Je ze všeho nejčistší. A hlavně má pár gramů kokainu v zadnici. Ahem.
Už se těším, že vrátím řád Impéria. Já se zas těším, až mi vrátí Judra. Mám tě. Tak a zatrest rádio. Tak dělej. Frekvence 1. Co uděláme teď? Já vím, Ofidorku, že nestrčíš jazyk do té mravenčí kolonie. Tak jo. Čemu se směješ? No, seděl jsem si, že nestrčíš a ty se tam strčil a prohrál se. Jdeš v obyčák. Dělej, dohoň mě. Pokud, kso, co je? Mamka se vrací. To byla sranda. Něco pro tebe má. Prima. Neumyl se za ušima, špindí rokérly. Vzdávám se. Vzdávám se. Málo řekni, vzdávám se a všechny moje fidorky jsou navždy tvoje. Nikdy. Dobře. Já tě zmlátím. Jo? Já nevidím. Jo? Vytři si oči tou hledečkou. A dobře, díky. Už je to dobrý. Karli, poslyš, mamka jde dom. Pozdruj mě, nenakytá. Koukej, tentokrát opravdu hele, jelej jakože nic. Čaj! Rádio, zatrest! Ty, Dave, slyšel jsem o tom, jak se teď sjíždí FED, jo? Ne, jak? No, strkaj si to do... Do čeho jako? Prdelky. No! Jo, potáhni, he? Ne, díky. Dobrý. Bonjour, Billy. Bonjour, Johnny. Bonjour, tout le monde. Jestli pak uhodnete, kde jsme dnes? Správně. Jsme v dekoraci, ve studiu, v Londýně. Ale Billy, jsme v kavárně v Paříži. Promiň, to jsem to popletl. A máme sebou kamaráda. Uhádnete, kdo to je? Právě, je to Penelopka Pitbullka. A to je lásky. Penelopka ráda každého. A zvlášť ráda Francii, protože má ráda četníky. Má ráda každou ruku zákona. Lehni. Penelopka se napucla a teď je čas, abychom si s Billym dali nějakou pochoutku i my. Co pak pod tím asi je? Podíváme se? Podívej, to je Monsieur Ed, koňský Red. Bonjour, Monsieur Ed. Hello, baby. Monsieur Ed nemá tělo. Tak. Protože ve Francii se koně jedí, vidíte? Včera vítěz dostihů, dneska biftek na vínu.
Ve Francii jedí moc divných věciček, jako žabí stehínka. A kdo pak? To je asi tady. Správně. To je Frederik Skejtový skokan. A my o něm umíme písničku. La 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 la. Zas je bez skejt. Ne, on skejt má. Hele, blíží se k nám garson. To je náš milý vrchní, vzteklý Roger. Vidíte tu pěnu kolem úst? Asi si ji zapomněl utřít, když se ráno holil. Dnes nemá náladu. To nic, u francouzských vrchních to tak bývá. Pakujte se, rozbífové, než vám tu angličtinu vrazím do krku. A Penelopka se nám zamilovala. Polib mě svým přímdechem. Zdá se, že se milují svým způsobem. Na psí způsob. Musíme domů. Pa, pa, monsieur Ed. Bye, bye, baby. Pa, pa, Roger. Trhni si. Pa, pa. Pa, všichni. Pa, pa. Auto pro potichu. Ale jak se ovládá? Oh, trochu divoký. Pro obra jako jsem já by mělo být větší. Mark Tudor mansion with electric gates. His and hers personalized number plates. It's so brassy, never classy, decor, early Liberace. He's got royalty in his genes. His parents are a pearly king and queen. He thinks he's a gourmet, but really he's a glutton. She dresses like lamb, but she's definitely mutton. I'm sure it must have occurred to you, they're the Lord and Lady of Suburbia. Middle-aged lady, soft-top Mercedes, sell you light in leopard skin tights. Vulgar, flashy, loud and tarty, life and soul of the Ann Summers party. What a sight, she's pissed every night. Like Rufetta swabbles to the step class. To anyone who listens, she'll confess. You can't wear knickers with a rubber mini dress. You won't find anyone flirtier than the Lord and Lady of Suburbia. From the timeshare racket, likes a bit of limbo with his little bimbo. Gucci shoes on his feet, hair courtesy shredded wheat. Wheeler dealer, sneaky bottom feeler, watched by Rolex, charmed by Jurex. For exercise he's the sort who pulls his pork to the Sunday sport. Than the Lord and Lady of Suburbia. This husband and wife for the rest of their lives are two sad buggers who are stuck with each other. It's natural justice, I'm sure you'll agree. That this sentence for life to each other's company. Her
Mr. Frobe, zdá se, že nade mnou máte jistou výhodu. Asi mě předhodíte žralokům, že? Ani bych neřekl, pane Bond. Proč ne? Znám vaše triky 007. Já vás hodím žralokům. Z vašich pout se stane speciální akvalunk a vy mi uplavete. Potom se vrátíte a zničíte mé plány na ovládnutí světa. Žralokům ne. Patrně půjde o krokodýly. Ohoho, to je dobrý nápad, já. Poslouží jako můstek a vy mi prchnete po jejich šupinátých hřbetech a zmizíte. Ani krokodýlům. Takže to bude laser blížící se k mému nanejvýš utajenému nádobí. A já opustím místnost, že? Prosím. Na takovou kokotinu nenaletím, pane Bond. Tentokrát neuniknete. Mám plán. Plán? Říkej mi cvoku, říkej mi blázne. Jste cvok a jste blázen. Děkuji velice. Toto je můj plán. Mám v plánu, aby vás tyto dvě velmi cvičené gorily, pane Bond, rozstříleli na 7 odstínů sraček. Aha, jenom tak pro změnu. Zůstanu zde a budu se dobře dívat. Co vy na to, pane Bond? Jsem rád, že se stanu zdrojem zábavy. Nebylo by jedno rychlé Martiny? Ovšem jistě. Ne, pane Bond. Jak bych se k vám otočil zády, hodil byste mě na tu mříž pod vysokým napětím, než bych řekl třepat nemíchat. Jste naprostý šílenec. Něco mi v Makovici uvízlo, na rozdíl od tebe. Ty stupe. Ne, pane Bond, nebudeme již marnit čas, nebude už hlazení kočiček, nebude žádné svádění, jen smrt. Vaše smrt, pane Bond. Odvést! Pánové mi dovolí. Velký for, pane Bond. Zabít. Podívejte, u sebe se nebojím, ale co slečna Čičomila? Je u mě a mám strach, že až dojde napíchání v nepotopitelném člunu, budu u toho nejspíš já, pane Bond. Oh! Zapomněl jsi na skrytý šipkostřil. Ne, kde pak? Šipkovzdorná vesta. Pápa, pane Bond. Je mrtev, konečně! James Bond je mrtev! Ani bych neřekl. Zapomněl jste nalézt s osvědčenou maskou z latexu, Herr Kroger. Herr Gott, podržte to, prosím. České znění připravili Ivana Kratochvílová, Eva Javůrková, Josef Kušní.